Tak jo, lidi, my jedem. Spojku. A můžu? Jo. Ježišimarja. Tak vybrzdí si je a jedničku a jedem. Tak jo, pustil jsem za volant Vaška a jedem na haldu. Máme teda docela málo těch kamenů dneska, ale všechno se počítá. My to potřebujeme na takovej rybník, který vlastně je teďko vypuštěný, my ho tím potřebujeme skládat dřej. Teda ten Vašek řídí jak prase, člověče. Kaž se, vole! Jak tohleto je MT8 150 agrostroj Prostějov, rok výroby 1996, jo, má to nějakých 23 koní a ty přijď a nekecej. Vy už to asi víte z minulýho videa. Ty stoj. My jsme našli kámen, tak se pojďte podívat, jak my to děláme. Hele, tam na druhé straně je druhý. Tak, Olda už tam běží. Bere tady první kámen. Bere. Co tam hází. A už běží pro ten druhý, což je tady ten hajzl. Dobrý. Pojď! No, teď zase bude říct. Jdeme dál! Jo, tady máš. Tady předávám lidi Oldovi a ty jeď. Jedničku. A dvojku. Přidej si plyn vždycky a přeřeď. No. A trojku. A dvakrát spojku, jo? To nemůžeš, ty kokotej. To je debil. Rozjíždíme se. No lidi, je to debil. Skurvíme traktor, no to je jedno. Ne, jedno to není, jo? Jedno to není, lidi. Ale prostě mám ještě jeden, takže mám ještě jeden, ten malotraktor, nebo tenhle. Tenhle přímo ne, ale je podobnej. Ale jako tenhle je lepší, jo, takže nebyl bych rád, kdyby ho se zničil. Už jsme do něj vrazili hodně tisíc, jo, protože z hlediska toho, že vlastně jsme, jak se to řekne, že vlastně jsme ho jako do něj vrazili, že se vydřeli ložiska zadní. Jo, už je to taky, už má něco nalítáno, já se kouknu, kolik má, 14 487 motohodin má za sebou, jo, což jako je docela dost, 14 000 motohodin. No, takže my se vám ozveme zase za chvíli. Kámo, ten Vašek, jede tady, málem to převrátil, to je normální vořech. Tady kamen. Takže my teďka jedeme dál na ty kameny. A jsou jdou. Tak, jedeme. No, ulí vole. Píčo. Zde držím tyčky. A jo, dva. Věte, tady má sníh, kuride. Se bojím s tím bezit, píčo. Nebojím s tím bezit. Kdy kuride. Píč. Je to kurva holí. Jsem to píčo řekl. Jsem to řekl za volovinu. A máme krmeleček. Krteček. Nějaká bílá věc. Se tyhle na proton. Mňam. Jsou kurkou. Tyhle ty kola, jak se točají. To je točák. Máme dvojkomenu, to je malé jak kráva. Čo? Ještě dobrý dnešní oběd. Do pindy. Pičo. S tím hulíkem. S jako, no. No, tady by si mohli vypolají.
stojím, jo. Prostě jak se vyškádlí, ty vole. Ty vole, tady jsou balíky, to je balík, guys, úplně vyschlej. Jeden to škytá normálně. Přestaň. Jo, ty vole. Jdu dolů! Stoj! Stoj, jdu dolů! Stoj, ty čur... Ty hajzle, ty jsi mě chtěl zabít! Pochodujte, sajzové! Tu. Jedeme, kde jsou srnky? A jim chci říct, pochodujte, sajzové. To ne, on couvá tady. Dneska to bere pod Nádobí, stůj! No, my to tady jdeme bouchat teďka, jestli tu vidíte. My vám najdeme dobrý místo, vidíte. Budete koukat, jak my tady boucháme. Kámo, tenhle šutr, kdybychom vzali, vole, tak stačí všechno, ty vole. Stačí za všechno. Děkujeme. Děkujeme, pane Strakatej, že jste nám to všechno tady byl. Co? Nic. A já nechci sbírat. Tohle to je jako minimum. A já jim tady dám jako to, ať viděj. Aj vás lidi. Možím, víte co? Vidíte asi i takhle, co? Čekaj, my vás poštelujeme, se chvilku se ozve. No, tak lidi. Máme tady věci, máme tady kamenky, kamůnky, moon. No, my tady jdeme sbírat, takže tady uvidíte záběry krásný, my vás opravíme, počkejte. Ještě se znovu ozveme tady, to je asi blbý výhled, vidět ten takhle, takže za chvilku zase. No, ale máme to tu znovu. Máme tady dál, pokračujeme ve sbírání. Máme to, kamínky, krásný. Vypadá bramburky, krásný brambory. Naše přišla. Doporučuji jeho video. Epizodu Brambor. Doporučujeme. Krásná epizoda. Dejte mu odběr. Ten kanál se jmenuje Tomáš Pospíšil. Dejte mu odběr, kámo. Je mega dobrý. Má zetory. Dejte mu odběr. Má zetory v tahu. Je to taky zajímavé. My budeme ještě. Ne. No, lidi, my jako za 10 let, nebo nějak tak budeme mít lepší Techniku. na sbírání brambor. Ale lidi, A takhle věci. když to tady vylajkujete, jo, hodně, když tady bude třeba 60 lajků. to ne, třeba 150 lajků, koupím novýho Zetora Krystala a 552 jedenáctku koupíme. Krystala. Tak, Zetora Krystala 162, jo, s předkem. Takže když tady bude 150 lajků, nebo takhle to uděláme. Když to bude 150 lajků, tak vám ukážu, jak jezdím Zetorem 5211 a když tady bude 500 lajků, tak toho Krystala koupím. Ale určitě tu 5211 tady na tom kanále vidíte. Budu natáčet sekání luk v létě. Teďka se uvidíte i blíží zima. 6340, což 6340 Zetor, to je něco 7745, jo. A teď přichází zima, takže teď přichází zima. Teď opravdu louky sekat nebudeme. Až v roce 2026 uvidíte první sekání luk. Tak jo lidi, my jdeme zase sbírat. Zase jsme to chvíli zapli. A lidi, pokud byste chtěli vidět nějaký video, jak hrajeme Farming 22 a i 25, tak napište do komentářů a my dáme do popisu videa
odkazy na naše servery a můžete se, pokud chcete, napojit. Budou bez módu, takže... Budou bez módů, maximálně pár oficiálních módů, jako Zetory a tak. A tam dáme odkaz a můžete se napojit skoro každý večer. Tak, lidi, počkej, holdo, já se naskočím, já si tady naskaku na henten. Čekej, tak čekej, ne. Ale já musím naskočit. Ne. No ty vole. Okay, tak já jdu do kabiny za hentem. Jedem. Uní. Strž do mě. No. Štartuj, Mara. Jem. Zkusíme to. Doufám, že se to zase nerozpadne. No. Hromada už se ale hodněkrát rozpadla. A byla to velká škoda. Byla vysoká, hodně vysoko. A nám se rozpadla. Spadly nám kousky té hromady prostě do pole a my už jsme nenašli, to byly